Těm ostatním bys mohl připravit. To vám uletí, když se dovnitř. Já jsem blbá, No, já vím, že... To bylo hezký. Tak to vypadá, že to byla hláška dne tohle. Je tady lepenka někde? Vykašlete se na to, už budete startovat. Hele, není to lepenka. Začíná ty vole. To vám neuletí, máš to dobře. No. Tady je. Tady. Děkujeme. A ještě ubrousek, já kouřím, tak když si ho vezmeš, tak budu ráda. Tak. Vzadu jsou fotky, nevím, jestli to víte, nezapomenout na ně taky. Aha, já jsem nevěděl, že jdeme se standou, aha. Startujete jako všichni ostatní, ta první odbočka tam není, že vyjedete z parkoviště a dáte se doleva dolů, jo? 16, to je jasný, že předáváš mi 17. To se si nemohl zeptat i včera, jako. Je. To je hezký. Můžu poprosit stav tachometru? 201 354. Ale jak čas? Ta se nepočítá. To dneska vyhrožuje se budeme předjíždět a potkávat proti směru. určitě. A křižovat a nadjíždět, To znám. podjíždět. Hlavně teda na Hounspalce. Ano, ano. Tam to předminulé jako bylo super. Můžu si ještě obsat stav tachometru? 1, 1, 3, 4, 7, to je celý. Medaile, hurá! Šťastná. Mladíčka by nebyla. 203, 6, 2, 1. Tam je 300 km více. To jste ale pak museli dojet, kdyby vám to šlo dobře. A kdo je to dobrý, ne? Jako... Hele, ještě jsme se nechali 100 kiláků fora, tak před cílem budeme dělat kolečko. Bude slowly, jo. Červený a myslím, že taková nějaká trošku jako hodně. Může ležet na místě. 22 ale. Tak můžu tachometr. Hele, start jste viděli, o fotkách víte. Tady máte to, akorát se začíná teda až tady tou křižovatkou dole na konci parkoviště. Vy jedete doleva dolů, dole tam už je. Ale můžete si zkrátit cestu, když se trefíte tady. Ale já si počuju další. Má to tachometr? Tím jsme vybavili. Kolik tam máte? 7, 8, 6, 3, 8. Start jste viděli, doleva dolů z parkoviště, na hlavní, to tam není.
Jo? A jsou všichni správný? Jo, protože jsou tam 3 různé věci. No, tak vidíš tam. Ale s tím světlem je to. Tak, jasný, máme tohle zopakovat, což je jenom jste připravený? Určitě? Ne. Psychicky určitě ne. 3, 2, 1, jdem! Teďka byla taky větší. No tohle neudržím. Jo, to je těžký jak svině. A když si se nebere? Ne. Já neumím mířit. Bacha, teď je to ale potřeba humpovat hodně, jo, Jani? Aha, tak Martine to nedá. Tak šoub, rychle se natočte, jedem. Ty vole, já už jsem mokrát teď. Přijď na Marti, aby to stříkalo trošku, ty jo. Ha! No ale to už není na čas, v pohodě, v klidu, už to tam. No, to už není na čas. Hele, před tobě Roman spotřeboval asi 4 litry vody. No, musíš mít kadenci, ale Musíš prostě, to, no. Vám se mi dá? Paráda, nejlepší, ty vole. Ty krás. Tak tam, berte 100 bodů za ekologii. Tak jo, hele, super, díky. Bacha, přijde to. Bacha, teď je to, fakt budeš mokrý. Bacha, až tam budeš kolem toho a hadit na ty, jo? Plamínky, jo. Plameny, jo, to je svět. Přidej. No! Ty vole, Jo. stop. Bacha, takhle budeš ještě mokrý. Ty nohy, jo, tam zrovna okolo toho, okolo té kulky to teče. Je to nekoště. No, jsme šikovnej. Jeden. Ne, to je plané. Jsi schodil. Dobrý. Tak. Dobrý. No. Se budu sušit. Ale ty věci posuneme zpátky. Záně. To nejde jako... No, dobrý. Dobrý. Dobrá. Začátek byl dobrý. Tak, vezměte mi ty věci zpátky, já ti budu rozdělovat, abyste nemusela toho tahat. Tak tady to je ten viník. To je on. To je on, tady to zapálil. Proto se usmíváš, Karolíně. To parchant. Tak. 3, 2, 1. Jedem. Jo. Dva, jedna, jedem.
dostane do ruky tohleto, řidič pojede a ty se budeš snažit se nedotknout. Jo, počkej, ty vole, mě nejdou stopky. Tak já musím mobilem. Tak se popouštěl. Kolikrát se do toho jdu? Prosím tě, já vím, že takhle to zapnu. A teď musím... Hradník zase na lovu, no, to je bezva. No já vím, to je mi k hovnu. Tak to nám nevadí. Tak hele, jestli to na to... No hele, asi takhle. Tady jsme. Hele, nahoře je nějaký tunel, tak tam jedeme. No, ale to je krásná. Byl to ten správný? Byl to ten správný. Tak to jste udělali dobře teda, protože tam budete ještě potřebovat. Ty vole. No, to je přesně. Jo, já jsem jenom ze zhora nebo z dola, nebo To je jedno, stejně budete muset couvat jedno, jo? Tak, a pozor, můžem? Tak teď. Mají výrazně lepší čas než ty první, ale... Nemel furt. Dozadu víc. Jo, 4. A není lepší jet prostě na jeden dotyk? Ne, to bych vás diskvalifikoval. Tak, můžem, jo? Tak teď. No, i vám pámu, pána. Tady co? Já si to musím nějak přechytnout, protože... Tak jdem. Já když se mnou také cítneš, stůj! Ale teda ustál to dobře. Kolik jich máme? Do teku jdu. Moment. 8. Hele, no, do toho. Tak tady je výrazně nejlepší čas. Patý! Ale není. 2 minuty 15. Jestli co čekáte? Já jsem dělala trošku na řidiče a jsem odskočila. Nikoho nevyháníme. Hele. Přijďte a já vám dám další. Taky vám to tak nešlo. Jo. Nám to šlo. Kolik jste našli těch fotů, jste našli skvělou fotku? Máme všechno. Máme všechny fotky. Stavil si vedle nás a já jsem ty fotky řešila vedle tebe. Smrdí to hovno. U školy a přede mnou tam někdo kakal asi. Počkej, já jsem ho... Maria, mě tady prší. A mě taky. Vínka protahala tady ten bazmek. Musím určitě chvíli. No, a pouštím vás. Tak dobře, no. Jedem teď. Pomalinku dopředu, jeď. A dej si druhý raid, nebo nám to zbourá. Jeď, dopředu. Stoj. A! Pánové, bravo. 28 to tady bylo. I víc. To je dobrý. No to je otázka. Jo, dobrý. Ty nejlepší měli jeden do... To je otázka, jako co si To dodbutí to bod nebo nějaký? Dobrý. 3 minuty rovný. Jo, takhle, vykaný.
Akorát nevím, teda jestli se tam všichni nějak řadí, jestli nás to nepřijde. Připravit pozor teď. Stop. No musíš vylízt, Martine, no. Neflákej se v tom autě! Vole, jedem. To bylo na mě. Jo, nebo ty to máš venku, no, ty vole. Šimek to má venku, vole, no. Šimek má to zase venku, kurva. Dobrý. 3:01. Moc se blížíš. Teďka tady. Ahoj, tam bylo. Na druhou stranu máme všechny fotky. Protože se nám v první etapě silně nepodařilo. A vozíčka ne, všechno máme. Máme všechno. Rozsah informovanosti, je to celá obora. Ale máme přijde Ty nevíš? To jsou některé který nevím. Nedala. Já jsem na Vinočku byl upozorněn na domácí něco. Raketa! Tak rychle tohle jenom odevzdat, už máme spolu s malou. Já napíšu jenom časy. Se točí? Televize? No. Tady je druhá cedule, tak já na tu druhou cedule, ta první vůbec není. Protože on myslel tuhletu, že je ona. Takže tam Jirka dneska jel a šel fixou ceduli Kiltek 300 metrů fixou, ale byl to tam. Jo. Ty krásno. Já jsem to chytil, štětku jsem chytil. To takový do toho červeného auta. Vypadalo tak jako nadějně. Kde se to píše? Tamhle, utíkej. Tady. No to jsou ty, co jedou spolu, že jo? Pomocí čeho? Já nevím, kdo to požerete. Lidové tvorby. No 7 určitě. Nevím, na co se ptají, ty vole. Kdo se... A teď je to zprostý, věď, další, prosím tě. Víte, křesní jméno je jedince druhomu sapiens. A nebyl týkat se, když tak toho prachu. Dobrý, zpátečka by tam asi byla. Super! Jo. Pojď, pomalu, ale. A dej si trošku druhý rejt. Ne, ten druhý. Tak. Dobrý. Už ne. No to je bomba, to je. Jo, stačí? To úžasný. Tohle na to, že to tlačí ručně, tak má jeden z nejlepších časů, jo. To je super, jako. Jdem. Za odměnu dostaneš tohle. Hele. Když tak pěkně pokodáš, jedno si vem. Toč vše. No? Protože máš spoustu, takže to musím rozbalit, tam bude určitě něco. No už, hele, už si Dobře. Tak jo. Ahoj. Měj štěstí. Motorák! 10. Jedno vajco. Balovaný, můžeš si vybrat. A šťastnou cestu. No, rozboli to. Už si s tím dělej, co chceš.
Akorát. Pětka. Ber si. Víc, jo. Dík, čau. Čau. Koda, prosím. Tak, co týmu? 20. Ta kamera tady je. 13. Západ minut 4. Co? No? Takže jedno, vyberte si šťastnou cestu. Máme zpátky? No, to už musíš vědět sám. No, už budu překládat. Tak řeknu děkuju. To CDčko, že jo? Ty máš CDčko v autě nebo co? Máš? Jo, tak jo. Se omlouvá, to si musím reklamu, že nám to nehraje. A CD Error. CD Error? Tak já vám tam jím. A nebo tady je vlastně takhle jakoby odkaz, právě pro jistotu. Aha, jo, tak. To se dá stahnout, ale tak já vám tam jím. Našlapem dát ti kameru. Máme někomu krásnou fru, jsem to pochopila. Ale vlastně. Tady když nefungoval, tak bude odkaz a tady info možná porada. A co s tím máme to kde pustit, to CDčko? No, určitě máte. Máte auto. Jinak bylo tak. Jdeme na tu bagáž. Den 25. Už jsme úplně v hajzlu. Ještě se to přehraje? To já nevím, to je určitě neslyším. Máme tady mobil. Ne. 22. A zase vidíte do další a na konci letuška a takhle na indici. Jo, takhle. Takhle bych to viděla, že to je. Hodně ještě. Ahoj můj milý synovečku. Tvoje hodná teta Agáta ti napsala, kudy máš jet?
protože ty bys to určitě sám nezvládl a já už. Touhle dobou tlačím husu do detekčního rámu. Odjeď z toho parkoviště, pokud si to stihnul a nezakecal se, tak to máš ještě zdarma. Jestli ti to trvalo dlouho, budeš muset pustit nějakou tu korunu, ale to už je na tobě, se vším jsem ti zatím radila, tak si pomalu zvykej na samostatné uvažování. Pařezem, u kterého je turistický rozcestník, zatoč vlevo a zkus zaparkovat. Tak buď na sebe opatrný a občas se mi ozvi. Tvoje teta Agáta. Nic víc se nedozvíme, jo? Ne. Komu? Ty seš ty na ty testy. Ty jsi totiž naučila celou to CDčko z paměti. Jo. Výsledky napsat sem. Aha. To dávám. Vy jste na letišti nedostali tiskovinu pro 4. etapu. Je to improvizace. Tohle si máme nechat. Pak se nevole na tom nás tam viděli. Na tom letišti. Jeden z nás bude dělat test a jeden úkol. Já nevím, já bych... Aha, no tak si vybere. Ale já jsem šel potom a ona za mnou šla a říkala, to už je ale finále. Ahoj. To je tajný. A nesmí to být na přeskáčku, viď? Tak a teď mi to přečti. Jestli teda můžeš. Pokud vidíš normálně... Aha. Pokud vidíš normálně... Pokud vidíš... normálně... No teď jsi všimla, že některé písmena byly nahrazený číslama. Tak mi je od zhora napiš tak, jak tam byly. Ty čísla. No jasně, ale nemám tady nulu. Ne, tady mi je napiš. Jako který bylo první to písmeno. Je takhle. Takže ta nula, kterou... Když se otočíš, tak tam uvidíš, normálně už se otoč klidně, a jako u vočaře. Mi to přečti od zhora dolů. Pokud vidíš vše normální, pokud vidíš normální text, je vše v pořádku. A tak jak jsi všimnul, že některé písmena jsou nahrazený číslama, tak mi od zhora napiš ty čísla, které tam byly. Zahřetá šoň. Teta Agáta. Tam si hřála. To drnclo a Lucka takhle zmáškala jiný čudlík a vyskočilo celý rád. Vyskočilo celý rád, jo, nebo se to začalo pouštět celý od začátku, jak to není na etapy, tak furt jenom. Co jsi čekal? No jo. Co jsi čekal? Lucko, pojď si to vyplnit. No hezky. Ten schod je tam hodně tak. Že budeme dávat malý bonus každému, kdo se máš tiskovinu pro 4. etapu, prosím? Dobrý. Tak nemáš ještě. Vzor, že si udělal se Jsem se Johnny a on to jen prošlo. Táhne prdel. A ještě mi táhne prdel. No tak kdo má větší? Ty samozřejmě. Čuka, Johnnyku, ty máš Ty místa jsou samozřejmě podle toho, kdo co dál, proto my jsme se pohybovali po všech těch stagech a různě. Holt, někomu to došlo, někomu ne, takže za to umístění si můžete vlastně sami. Já jsem napisal zpravenky. Takže jsem chtěl poděkovat všem, kteří to se mnou dávali dohromady a nebylo to jednoduchý. Myslím si hlavně třeba tady pro Johnnyho, který si musel vzít včera dovolenou, aby to zvládnul připravit v čase.
A nebylo to proto, že na to předtím celý 3 týdny 4 kašlal. On na to pracoval na tom jako hodně, ale spíš jako teoreticky. Ta praxe přišla včera, takže bych chtěl poděkovat všem, který jste potkávali. Specifikujte jednoslovnou odpovědí barvu vnějšího povrchu nádoby využívané drobným hlodavcem k přípravě pokrmu polotové konzistence, takže vařila myšička kašičku na zeleném rendlíčku. Takže tady jsme už 4 sebou neuznávali. Uveďte jméno peripatetika, s ním se nedoporučuje navazovat vizuální kontakt, neboť takové jednání může vést k fyzické insultaci osoby. Vizuální kontakt navodivší právě ze řečeného individua. Takže chodí Pešek okolo, nedívej se na něho. Takže je to pan Pešek. Specifikujte polohu rohovitého derivátu na oděvu majitele domácího zvířete pohybujícího se po zemědělské půdě, využívané z části pěstování obilovin, z části pro těch senáže. Takže nejdřív jste museli zjistit, co je to rohovitý derivát. Kdo z vás neví, že to je brko třeba, tak si myslím, že tady nemá co dělat. A a je to teda, je to péro na klobouku, skákal pes přes oves přes zelenou louku, takže přes oves je ta zemědělská půda, ta louka je ta produkce senáže a tak dále. A nejlepší stříkačka u nás teda byl Red Meat tým, aby Gratuluju. Pavle, dobře si stříkal. Tady se můžete otočit na kameru diplomen. Hezky si stříkal, jako dobrý. Dobrý kluci. Máte euromilion. Na druhý stage teda tak nejlepší podrád mizerové. Začneme prostě normálně 3. místem, který má 1353 trestných bodů. A je to storulecká střela. Druhý místo 1151 bodů. Red Met Team, nebo Red Team. Takže první místo je tým číslo 20, Lucky Strike, s 870. Za navigátora. Za navigátora. Děkuji. Za navigátora. Děkuji. Za navigátora. Za řidiče. Ano, děkuji. Tady se, kdyby z toho měl málo, tak tady máš ještě něco k tomu a vůbec tak chceš. Samozřejmě budeme rádi, když tady s náma vydržíte co nejdýl. Tak jo, takže děkujeme. Ale už tam měli 4 fotky. No, my jsme měli 4 fotky a 3.